Změna světového pořádku se zdá být velmi, velmi blízko. Veškeré konspirační teorie, které jste doteďka poslouchali a říkali jste si, a je jej to šiřiňácí dezoláti, brzy začnou vystrkovat své drápky. Zdá se, že v anglosaském světě to bude 4. července. Ano, ano, to je ten den, kdy slaví Američané a vy víte co? Den nezávislosti. Vtipné na tom je, že na Británii. Ovšem tenhle ten den se stane důležitým dnem pro Brity a to proto, že Rishi Sunak, britský premiér, konečně, je to naprosto neuvěřitelné, ale konečně po všem ano, vyhlásím, vyhlásil předčasné volby. A přesto, že se nejdřív tvářil, že to bude ve druhé polovině roku, tak nakonec vlastně má pravdu. Protože 4. července opravdu už je druhá polovina roku. Pokud se divíte, že 4. července řeknete si, no, teď jsou děti na prázdninách, ne, ne, tady začínají prázdniny až od poloviny července. Děti mají kratší prázdniny a v podstatě nějakých 6 týdnů tady jenom. Tak, a teď se podíváme, proč tady mluvím o konspiračních teoriích. Rishi Sunak, který se strašně držel a nechtěl vyhlásit volby, nemá prakticky jinou možnost. Měl dvě, buď podat rezignaci, anebo vyhlásit volby. Asi jsem vám už říkala, že, a není možná tajemstvím, že stejně jako v České republice, tak i v Británii jsou lidé velice nespokojení se svojí vládou. Konzervativcům dlouhodobě velmi klesají preference a je to z několika důvodů. Konzervativci se přestávají chovat jako konzervativci, konzervativní pravičáci, začínají se chovat spíše jako jacísi levicoví, možná snad i liberálové až, kteří prostě, neboli spíš socialisté, abych tak řekla, rozdávají peníze plnými hrstmi, zvedají daně biznisům a tak dále, no, budiš, opona otevřena. A plus další věci, které se samozřejmě dějí. Nebudu vás unavovat detaily, nicméně, pojďme se podívat, proč a čeho se bojí Rishi Sunak a pak se podíváme, čeho se bojí možná budoucí premiér Keir Starmer. Ale co když Keir Starmer nebude premiérem? Co když všechno najednou se změní a systém dvou velkých stran, tedy konzervativců a Labour Party, bude otřesen v základech? To se může stát. A já vám teď řeknu, jak a kdo se tady připravuje? Kdo tady připravuje útok na většinový systém, naprosto legálně a to tak vtipnou formou, že skutečně může dojít k něčemu totálně absurdnímu, což vám teď hned řeknu co. A možná vás to překvapí, ale bude to člověk, bude to žid s českými předky, který bojuje proti židovské nadvládě. Právě se dostáváme k velké konspirační teorii, o které vám pravděpodobně čeští zahraniční editoři nebo ti týpci, co sedí v redakcích a něco si tam šudlají, píšou a překládají články, zapomněli říct. Brzy si povíme o Andrewovi Feinsteinovi. Tedy, pardon, Feinsteinovi. Já to čtu vždycky německy. Že jste o něm nikdy neslyšeli, tak to byste měli. Protože tenhle ten člověk zná recept a neváhá ho použít a hodlá převrátit britskou politiku legální cestou. Jestli se mu to povede, je otázkou. Takže se teďko pojďme podívat, jak. Takže Rishiho Sunaka samozřejmě konzervativce ohrožuje Reform Party a náš Nigel Farage, víme, náš Brexit, máš pan Brexit. Člověk, který vyvedl Británii z Unie. Bohužel se to úplně trošku zvrtlo, Brexit se nám zvrtl, protože konzervativci Boris Johnson nedokázal zvládnout tlak, který na něj byl a nedokázal některé věci ukočírovat. A konzervativci poté, co on úplně odešel, do doby, než odešel, tak nějakým způsobem ten směr ještě držel a poté už to jakoby chvíli šlo, chvíli nešlo a tak dál. To si ještě povíme proč, někdy jindy, později, až to budu rekapitulovat, to, co se stane po 4. červenci. Nyní samozřejmě dlouhodobě už se jim zvedají preference, Reform UK a přebíhají tam pravicoví konzervativní voliči. Už mají skoro 16%. Problém ovšem je, že nepostavili dostatečně kandidátek a po posledních volbách, tedy komunálních, které byly zhruba před týdnem kousek, nebo už to budou dva týdny, tak naprosto vyhořeli. Děsivé. A samozřejmě velmi posílila Labour Party.
ale také mnoho nezávislých kandidátů a maličko začala vystrkovat růžky tedy i třeba Workers Party. Nicméně, levicová tam utíkají lidé z Labour Party, která se stává středovou catch-all party. Nicméně, Reform UK má trošku problém, protože ji začínají lidé brát jako jakousi součást establishmentu, jako jakousi náhradní stranu pro konzervativce, která je ale součástí právě establishmentu. Což je trošku problém a to je prý i jeden z důvodů, proč se jim nedaří získávat nadšence v regionech, kteří by za ně šli na kandidátky. A proto vlastně Reform UK v podstatě na to, že má velké preference celostátně, naprosto projela komunální volby. Čili, co teď? Konzervativci dávají ruce pryč od Rishiho Sunaka a jeho vlády a od konzervativců. Zároveň ale Reform UK zdá se, jako by nedokázala, můžete je chtít volit, ale když nedostanete do ruky jejich kandidátku, protože ji prostě nepostaví v daném místě, v daném okrsku, tak je nemůžete volit. Co teď? Dobře, mnoho konzervativců nebo lidí, kteří jsou konzervativní, začalo utíkat tedy k velké levicové Labour Party. Kde je Keir Starmer, šéfík, který je ovšem spíše braný něco jako David Cameron, spíše se profiluje vlastně ve výsledku jako liberální konzervativec, spíše lehce pravicového stylu, ale ve skutečnosti z té strany udělal catch-all party. Něco zdá se říct jako Anoč v Česku, které je jakoby spíše středolevicové, ale s určitým přesahem do středopravice, když to velmi zjednoduším. Ovšem, také Labour Party, zatímco třeba konzervativci, stojí za Izraelem, tak v Labour Party jsou rozděleni část za Izraelem, část ovšem za Palestinou. A to poměrně zásadní část. Samozřejmě i velká muslimská komunita se pojí s Labour Party. Ale ne všichni, právě že pro postoj Keira Starmera to jim odebírá dost voličů, kteří neví kam a přemýšlí. A teďko začnete chápat, proč jsem do toho zamotala Izrael Palestinu. Je to nesmírně důležité pro britskou budoucí politiku a nejen zahraniční. Keir Starmer se bojí nejen George Galloway, což je bývalý labouristický poslanec, který nakonec založil potom vlastní stranu v roce 2019 pro velkém debaklu strany, kterou vedl Jeza Corbyn a byla velice levicová za něj, až marxisticky. A oni poté odešli, poté se ta strana začala stávat více středovou. No a založili Workers Party, George Galloway se s velkou pompou dostal do sněmovny, ovšem také s palestinskou vlajkou. A teď se pojďme podívat na další věc, která já vím, že v Česku bude problematická, protože tenhle ten izraelsko-palestinský konflikt se v Česku vnímá jinak. My jsme na straně Izraele a nejsme jenom na straně Izraele, my jsme pro Izrael nejen spojencem politickým, diplomatickým, ale my mezi Českem a Izraelem jsou srdečné a velmi specifické, skoro až osobní vztahy. My máme velmi, a všechny země si to kolem a mnoho lidí si to v diplomacii napříč světem uvědomuje, že my jsme jedna z mála zemí, možná snad i jediná, která má s Izraelem skutečně velmi srdečný vztah. A pro nás bude v budoucím světě, který se začne profilovat pravděpodobně z velké části spíš protiizraelsky a pro palestinsky, to pro nás bude velice těžké. Takže my zřejmě spolu se Spojenými státy asi nakonec zůstaneme a s pár možná zeměma asi jediní, kdo budeme na straně Izraele. Ale v pořádku, já to nechci rozporovat. Ale, nebo napadat, jenom chci říct, aby jsme si toho byli vědomi. A také jenom bych ještě chtěla k tomu dodat, že my si nemůžeme dovolit být na straně takhle dvou problematických jakoby zemí, které jsou brány velmi zásadně do budoucna jako v oblasti geopolitiky. Ta druhá země je Ukrajina a já si myslím, že pokud bychom si měli vybrat mezi podporou Izraele a Ukrajiny, myslím si, že bychom měli zůstat u podpory Izraele, protože s tím máme specifické vztahy, když to s Ukrajinou. Ukrajina je skorumpovaná země v současné době s vládou, která nemá už legitimní mandát od lidí, dá se říct nedemokratickou, kde se všechno rozkrade, skorumpuje, která udělala podvod na v podstatě celou Evropu a celý svět atd. A hájit dvě takovéhle země, které jsou v současné chvíli v nemilosti, ve velké nemilosti, ve velké části světa, protože Evropa není celý svět, jak si občas myslíme v Evropské unii, jak si myslí v Bruselu,
a v současné době ve Strakovce, nebudeme natolik silní a nebudeme si moc dovolit být spojencem dvou takhle zásadních zemí pro budoucí geopolitiku. A myslím si, že Ukrajinu bychom měli velmi rychle opustit jako spojence. Neříkám tím přejít na stranu Ruska, ale minimálně začít být velmi opatrní v její podpoře. Protože nebudeme si to moc dovolit, dvě země takhle podporovat. To jsem jenom chtěla říct, protože si to považuji za velmi zásadní sdělení. Ale to z toho, co vidím tady odsud. Asi jste si všimli, že Izrael přestal, že izraelský premiér Benjamin Netanyahu nyní čelí tomu, že byl zahájen proces za vydání zatykače na něj mezinárodního z Hágu. Já si myslím, že toho dosáhnou a že skutečně bude v podstatě to, jako kdyby ho už měl. Čím se dostane na stejnou úroveň jako Putin, až na to, že ve většině zemí je brán jako daleko větší zločinec, než třeba v Česku je braný Vladimír Putin. Což znova opakuju, je něco, co chápu, že pro Čechy je podivné, ale tady z pohledu z Británie to není zase tak podivné. Co totiž hodlá udělat Andrew Feinstein? Feinstein. Pardon, já pořád čtu německy. Takže ještě jednou. Kdo je Andrew Feinstein? Je to bývalý poslanec a Labour Party, který se ale narodil v Kapském městě v Jižní Africe. Byl spolu s Nelsonem Mandelou v prvním demokratické parlamentu jako poslanec, v prvním demokratickém parlamentu v jihoafrickém parlamentu. A je to aktivista, politik, poté i novinář, který bojuje za svobodu. Je dlouhodobým kritikem britského impéria a koncepce toho, jak Britové se chovali ke svým koloniím. Ovšem, má velké, přesto, že má židovské kořeny, znovu opakují velkou část rodiny, a on to velmi často opakuje, jeho rodina pochází z vídeňských židů a velká část jeho rodiny zemřela v Osvětimi a byla vězněna v Terezíně. Což už asi napovídá, jaké vazby má například k České republice. A tenhle ten člověk ale říká, a také to napovídá o tom, že je žid a že asi nebude proti židům, ale také on zároveň je velkým bojovníkem proti ovládání židovských, tomu, že židovské jejich vlastní elity ovládají svět. A ano, tady už to začíná smrdět konspiračními teoriemi, ale ono to tak není. To není konspirační teorie, to jsou fakta, to, co vám říkám. Toto on říká, že to je špatně. A zároveň říká, že to, co se stalo židům za holokaustu, to, co jim udělali nacisté, to, co jim udělali němečtí nacisté, tak nesmí pro židy být důvodem pro to, aby se Izrael choval k Palestincům tak, jak se chová. To je něco, co on říká dlouhodobě. Srovnával to také k tomu, jak se Britové chovali k černým obyvatelům Jižní Afriky. A je dlouhodobým bojovníkem pro lidská práva právě po boku i Nelsona Mandely. Tenhle ten člověk se přestěhoval do Anglie a žije ve čtvrti Londýna, která se jmenuje Holborn a St. Pancras. St. Pancras, kdo víte, tak je to čtvrť, ve které severní Londýn, ale pořád ještě centrum Londýna, a je to také část, ve které je takzvané nádraží King's Cross Pancras, které je proslavené Harrym Potterem, samozřejmě, že je tam ten košík v té zdi Harryho Pottera, tak dále, to jenom byste věděli. Je to poměrně bohatá část, takže dá se říct, že by lidé tam měli volit spíše konzervativce, ale za tu část, a teď se dostáváme k té roztomilosti, mimochodem v té části Andrew Feinstein žije už asi 30 let, takže není to jako přistěhovalec, že by se přistěhoval teď, takhle to řeknu. A teď se podíváme k tomu, jak můžete se pokusit zničit systém dvou velkých většinových stran, tedy levicová Labour Party, pravicoví konzervativci, v zemi, ve které to jde velmi těžko normálním způsobem.
No a teď se na to podívejme. Tak ta část s tím nádražím Harryho Pottera, ten Holborn St. Pancras, tak je jeho volebním okrskem, toho Andrewa. A zároveň Keira Starmera, šéfa Labour Party. A Andrew Feinstein řekl, že kandiduje proti Keirovi Starmerovi, vyzval ho a bude bojovat v tom Londýně, který je prakticky většinou povětšinou pro palestinský a chce získat hlasy Keira Starmera. Kdyby se mu to podařilo, a zatím se zdá, že má poměrně velké ohlasy, otázkou ovšem je, protože většinou střed Londýna a i Holborn a St. Pancras je poměrně bohatá část, tam nebydlí lidé, kteří mají hluboko do kapsy povětšinou, teda až na nějaké výjimky. Takže a ty propalestinští Londýňani žijí spíš ve druhé, třetí, a to spíš ještě další, páté, šesté a tedy zóně. Takže je otázkou, do jaké míry by se mu to mohlo povést. Ale kdyby neměl tu šanci, tak by do toho nešel. Navíc nezapomeňme, je to bojovník po boku Nelsona Mandely a tedy a tedy. Je to žid, jehož rodina vlastně mu dala tu sílu z toho no, přežití, nepřežití holokaustu, ale je to určitá síla, kterou si Židé nesou. Pokaždé, když se vypráví o Velikonocích Hagadu a tak dále, on má v sobě takovou dravost určitou a buldočí vytrvalost. A tak na branku. A umím si představit, že by mohl uspět. No a kdyby se mu to povedlo a on by vyhrál ve svém obvodu, on je kandiduje jako nezávislý, tak by prostě se Keir Starmer nedostal do parlamentu jako poslanec, on by se tam dostal jako poslanec, Andrew, ale to by nic nemuselo znamenat. On by prostě byl řadový poslanec, ještě navíc nezávislý, jasně, že by neměl žádnou nějakou, nemohl by nic prohlasovat, pokud by tam nebylo více nezávislých a opravdu jako by nepřevzali, což si nemyslím, že by se stalo. Ale Keir Starmer by se prostě nestal poslancem a tím pádem by se nemohl stát premiérem. Čili Labour Party by sice vyhrála po celé zemi, ale ona by vyhrála s tím Keirem Starmerem a ti pravicoví konzervativní voliči, kteří jim tam utečou z té konzervativní strany, tak by tam vlastně najednou měli tu levici, ale bez toho lídra, který vlastně ji tahal doprostřed a napravo. On tam sice má kolem sebe nějaké jakoby lidi, kteří mají obdobnou myšlenku nebo obdobné myšlenky nebo koncepci jako on. V podstatě to tahá do jakéhosi pravicového liberálna, pravosociálního liberálna, jestli něco takového vůbec jako existuje. To je něco asi jako černobílá barva jako dohromady namíchaná, což je jako šedá. Tak asi tak. Takže ono by se potom mohlo stát, že to potom převezmou ty, protože on je Keir Starmer, ale je jakoby spojuje všechny. A on dokáže jakýmsi způsobem ještě nějak balancovat tu stranu. Ale nikdo jiný to nevypadá, že by byl natolik silný, že by potom dokázal to vybalancovat. Takže ta Labour Party by se potom nahnula do propalestinských, spíše do propalestinských postojů. Čili nakonec by se mohlo stát, že by lídrem Británie mohl být někdo jiný, třeba jeho vlastně kolegyně Angela Reynolds nebo poslankyně konzervativní, která nedávno přešla k jejich straně, doslova ve sněmovně přešla z jedné uličky do druhé od konzervativců k ním, protože už řekla, že už ještě jsou na konzervativní politiku opustil, šla ke Keirovi Starmerovi, ale zároveň by najednou pak byla ve straně, která půjde jako doleva hodně. Takže tohle se může stát, že ta Británie nakonec, i přesto, že se počítá, že Keir Starmer by totiž tu zemi víceméně, on by nějak balancoval, takže on by pravděpodobně podporoval Ukrajinu, úplně by to nepřeháněl, ale nějaký status quo by jakž tak zachovával. Zároveň by zachovával status quo vůči Izraeli, který by podporoval, ale najednou, kdyby to nebyl on, tak by se najednou už tohle to neudrželo a ta Labour Party by šla jiným směrem, tedy více pro palestinským a rozhodně méně pro ukrajinským. Ne pro ruským, ale méně pro ukrajinským. A to by byl velký rozdíl. A ještě jenom k Andrewovi Feinsteinovi chci říct ještě, že on je zapojený v projektu Declassify. Declassify, to je tak, jak to slyšíte, tedy deklasifikovat, odtřídnit společnost, a to je právě organizace, která se zaobírá, která byla založena
Je to organizace, která se zaobírá médií a politikou, byla založena bývalým novinářem z Financial Times, s investigativními novináři, kteří odhalují, oni doslova říkají, odhalují globální obchod se zbraněmi, který samozřejmě dnes v rámci těch konfliktů funguje, a dále i právě bojují proti jakési nadvládě globalistů a právě mimo jiné i jakoby židovských, bohatých, myslím tím ne normálně bohatých, ale velice, velice bohatých, řekněme, miliardářů, kteří jsou součástí, podle mě jsou pouze součástí těch nejbohatších, nikoliv na planetě, a to pro ně nejsou jako jediní, ale od toho to se právě odvíjí i ty protipalestinské protesty, které vidíte vždycky v Londýně a vypadají děsivě a tak dále a tak dále. A tohle, ať už to působí jakkoliv děsivě nebo dobře nebo jakkoliv, tak právě že musíme si uvědomit, že ne všichni Židé jsou pravicoví, že je mnoho levicových Židů a že řada Židů, právě těch levicových, vznáší protesty proti tomu, že i jejich vlastní lidé, Židé, jsou součástí jakési vládnoucí elity globální, kteří nastolují jakýsi nový světový řád, kteří nechtějí a chtějí tu společnost zase naopak jakoby zrušit ty třídy v ní, jo? Což už jsme, řekněme si, na rovinu slyšeli od jednoho Žida, myslím, že se jmenoval Karl Marx, tady v knihovně British Library napsal svůj Kapitál, který jsme si taky zkoušeli 40 let, jak funguje. Já říkám, že se obávám, vždycky jim říkám, těmhle levicovým aktivistům, vždycky říkám, já vám naprosto rozumím, ale já se obávám, že my jsme si všechny ty země východní už jako vyzkoušeli, že to nefunguje, ale oni si myslí, že to zkusí jinak líp a že to tady fungovat bude. A tohle je tedy, tam to vlastně chtějí vést teďko. A o tom, mimochodem, jsou ty velké palestinské protesty. To už není jenom proti Izraeli. Ta Gaza funguje velmi dobře v tomhletom, protože Gaza, vidíte ty fotky těch dětí, toho, co se tam prostě děje, to, jak Izraelité útočí, ale oni vlastně díky tomu ukazují tu jakoby židovskou nadvládu a často právě velmi sami jako Židé, kteří jsou do tohoto zapojeni. Je to určitá kritika do vlastních řad. Když se na to podíváme z určitého úhlu pohledu, vzpomeňme si také, že během holokaustu vlastně většinou umírali Židé střední vrstva a nižší. Většinou ti bohatší Židé už měli nějaké informace, stačili se zachránit, byť třeba jenom prodali pod cenou svůj majetek a zachránili holý život, tak čím ve větší jako vrstvě nahoře byli Židé, tím větší šanci měli se zachránit nebo podplatit, dostat se na nějaký seznam. Čím nižší vrstvě Židé byli, tím větší šance měli, že v podstatě skončí. A navíc většina z nich potom se začala formovat v rámci komunistické strany různých, i v Česku, že existoval vlastně odboj komunistický, který vlastně také potom lidé, kteří v něm pracovali, dělal jsem rozhovor s jedním velmi, velmi zajímavým panem, jmenoval se pan Kocman, možná, že ho znáte, myslím, že to mám rozhovor s ním ještě na svém kanále, když tak vám dám pod to link. Ten i sám vypráví vlastně, jak se on sám jako Žid vlastně díky odboji jejich židovskému komunistickému, kde bylo mnoho Židů, přežil vlastně v Česku protektorát, a protože si takhle pomáhali, byli soudržní. Myslím si, že židovskou problematiku vnímáme velmi zjednodušenou formou a sami Židé mají několik společenských vrstev a je potřeba, a i oni vlastně rezonují nějakým způsobem i vlastně sami mezi sebou. Navíc jeden rabi mi řekl, že Židé se nejraději soudí sami mezi sebou. Takže samozřejmě myslel to jako vtip, ale myslím, že realistický vtip. Takže ano, takhle bohužel to je. A já se obávám, že paradoxně možná, že ten největší, nejsilnější zájem na tom, aby ten izraelsko-palestinský konflikt nějak odkryl některé věci, mají možná právě sami Židé. Já vím, že to zní teď divně, ale myslím, že ano. Protože myslím, že ani jim totiž nevyhovuje právě tohle z toho jejich
rozstřídění jejich vlastní společnosti, mi tak trošku přijde. Jo? Já neříkám, jestli to dobře nebo ne, já se toho trochu děsím, protože to pro mě jako tohle to je deja vu. Tohle se v podstatě dělo před, kdy se to dělo, že jo, 20. 30. léta, ono to jakoby navazovalo minulého století, to prostě jsme tam, kde jsme byli před stolety. A čím to vznikne, jak to skončí? Samozřejmě prostě židovská nadvláda, pak někdo přijde, řekne, hele, židovská nadvláda a jdeme proti židům. A jak to skončí? Nebude holokaust, nebudou koncentráky, ale zase na to doplatí židi. Ale jaký židi? Zase na to doplatí obyčejný, většinou chudší židi, střední třída a chudší a níž. A zase prostě ty bohatší, proti kterým původně to bylo jako zamýšlený. Protože to je ta, jakoby, když to tak blbě vezmeme v uvozovkách nadvláda elita, proti které se původně šlo, tak na tu se většinou nikdo nedostane a nakonec to zase skončí u těch obyčejných židů. Proto já se obávám, že tenhle narrativ s tou židovskou nadvládou světovou velmi nerada používám a bojím se ho. Bojím se ho, ať už o něm mluví nežid nebo žid, já vždycky to skončilo špatně a vždycky nakonec skončí špatně obyčejní lidé. Proto se toho obávám. Proto jsem spíš pro klidnější řešení. Ale zdá se, že situace celosvětová k tomu nejde a jde k tomu dramatičtějšímu řešení. A protože Británie je takovou kolebkou demokracie a je to tady takový pytel blech vždycky a vždycky to tady odsud kamkoliv jde do Evropy, tak proto vám chci jenom říct, a abyste si tohoto byli vědomi. A ať už se Andrewovi Feinsteinovi povede nebo nevyřadit Keira Starmera a změnit nebo pomoct výrazně narušit určitý systém stran, anebo pokud se Reform Party skutečně povede vyřadit konzervativce a oni by se stali tou konzervativně pravicovou opozicí k Labour Party, která buď by měla Keira Starmera nebo někoho úplně jiného. To je otázkou, jak to skončí, těžko říct, ale ať už to skončí takhle, anebo ještě ty velké strany se jakým způsobem nějak uhájí, byť konzervativci opravdu zase propadnou, to je jasný. Tak otázkou je ale, jestli se aspoň trochu zachytí nebo úplně půjdou do temnoty. Tak ať už to dopadne tak, či tak, tak si myslím a obávám se, že ty změny stejně budou nějakým způsobem už nastartovaný a ten politický neklid nějakým způsobem v lidech zůstane a už to půjde. Protože to jsou věci, které se nedají zastavit. Já jsem si všimla, to je prostě od Brexitu, Brexit, pandemie a všechno se to jenom zhoršuje. A vždycky, co se stane tady nějakým způsobem v různých variantách, nakonec přijde do Evropy, do západní Evropy a pak to nakonec skončí u nás. Proto to říkám, proto to takhle vysvětluju a proto i varuju svým způsobem. Varuju spíš v tom smyslu, mějte se na paměti a mějte to na paměti, že jde tenhle ten trend a pozorujte to a čtěte mezi řádky, protože zdá se, že česká média prostě prakticky rezignovala na zahraniční zpravodajství, který nechává víceméně na úrovni nějakých překladů článku, kterým většinou ani nerozumí. Tak jo, mějte se pěkně a hezký den vám přeje Janina z Londýna.